Pozveme vás do Vagonářského muzea. V legendách se zaměříme na lokomotivy řady 743. A v úžasných návratech si ukážeme podbíječku ASP 0916 CSM. Přátelé, zastihli jste nás na zajímavé akci tady na pražském hlavním nádraží. Toto je prosím první jednotka osobní dopravy na vodíkový pohon. Budeme se jí věnovat za chvilku v Expressu. Ovšem, my začneme historií, a to krásnou historií, až vám budou oči přecházet. Pozor, vlak začíná. Procházeli jsme před časem chodbou oblastního ředitelství Praha Správy železnic, kde nás zaujaly na stěnách fotografie. Jen slepý by si nevšiml zajímavých strojů, z nichž mnohé už neexistují. Bylo jasné, že jsme museli zjistit, kdo je autorem unikátních snímků, zda jich má více v archívu a zda by byl ochoten se o ně před kamerou podělit. To je rok 81 leden, pokud se nepletu a nepletu se. Je to 359, ne? 24. ledna. Je to tady, obora 24. ledna 81. A tenkrát vlastně ty manipuláky, co byly poslední, co jezdilo v páře z Plzně na Kaznějov, nebo řečeno do Horní Břízy a Kaznějova, tak jezdili po tendru z Plzně. Jak sami vidíte, nakonec jsme se setkali se dvěma fotografy. Lubošem Kálalem, který navíc také natáčel na filmovou kameru, a Tomášem Nachtmanem, s nimiž jsme zavzpomínali na železnou dráhu z vůní páry. Tak fotit jsem začal v roce 76, to vím úplně přesně, to byl nějaký květen, co jsem dostal. Fotografický aparát Ljubitěl, stál taky 295 korun, to si taky pamatuju. A byl výhodný v tom, že měl teda na negativy 6x6, což byl velký formát a dalo se z toho dělat kvalitní zvětšeniny. V roce 1977 mě máma koupila fotoaparát Yashiku. Předtím v roce 77 jsem ještě dostal i kameru, starou ruskou, ale čili jsem začal filmovat na 8 mm filmy a začal jsem teda ve svých 17 letech jezdit po tratích. Když jsem někde někoho potkal, tak jsme se domluvili, kde ještě jezdí jaká lokomotiva, a od začátku roku 1978 jsem jezdil s dvěma klukama, který taky chodili do kroužku železničních modelářů. Byli o 4 roky mladší, takže jsme byli taková tříčlenná skupina a byli jsme všude známí pod pojmem Kálal a dva pionýři. Luboš Kálal a pionýři Tomáš Nachtman a Pavel Kodym se potkali už v roce 1974 v pražském Karlínském klubu modelářů, kde bylo v té době u nás největší modelové kolejiště v měřítku H0. Slovo dalo slovo a kluci se rozhodli, že budou obrazově zaznamenávat parní lokomotivy. Protože samozřejmě od roku 76, 7, 8 už to padalo velice rychle a my jsme si uvědomili, že co nevyfotíme tehdy, tak už nevyfotíme nikdy. Takže tam se vyloženě nejednalo třeba o vagóny jako takové, což na to byli jiní kamarádi, ale my jsme se zajímali vyloženě o ty parní lokomotivy. Jinak ten rok 1978 byl ještě zajímavý tím, že se dalo vyfotit 10 řad parních lokomotiv, když už to byly opravdu poslední zbytečky, takže od několika řad už jezdila třeba jenom jedna mašina, jako třeba v Letohradu jezdila poslední 354 jednička, takže vlastně celý rok 1978 jsme obětovali téměř všechny víkendy, že jsme někam jezdili. Takže tady ta fotografie například je velice hezká technická studie při zapadajícím slunci táborského Štokra 556-017 na výjezdu z Benešova u Prahy směr Tábor na pátečním posilovém osobním vlaku. A k tomu je ta příhoda právě, že měl jsem tehdy v roce 78 dva Ljubitely, jeden na černobílej film a druhý na barevný film. A nejdřív jsem vyfotil z dálky ten černobílej a teď se mi to nějak tam zamotalo, takže vlastně jsem ten barevný vyfotil až jakoby úplně pozdě a byl jsem naštvaný, protože prostě zatím chyběl ten vlak. Ale ve finále jako technická studie jedoucí parní lokomotivy při zapadajícím slunci je to nejhezčí, co se tehdy mohlo vlastně vyfotit. Tak tohle je Vilémovský viadukt a tady se k tomu, nebo proč mám tu fotografii tak rád, protože byla výstava mašin v červnu 78 v Rumburku a byla tam i děčínská lokomotiva 475-149 a tu jsme si chtěli nafotit na osobním vlaku, takže tak dlouho jsme běhali za strojmistrem
až tady ta lokomotiva dostala mimořádné povolení, aby mohla jet z Rumburka do Dolní Poustevny. Dokonce psali o nás i v místním tisku, kde byla fotografie té lokomotivy a bylo tam napsáno, že se našli i tací blázni, kteří spali pod Vilémovským viaduktem jenom proto, aby vyfotili tuhletu lokomotivu. A titíž blázni s fotoaparáty a kamerami překvapovali železniční zaměstnance i za hranicemi Československé socialistické republiky. Od roku 80 tak jsme začali jezdit například do Polska nebo do východního Německa tehdy, i na Ukrajinu. Polsko bylo zajímavé tím, že tam tehdy byly takový nějaký nepokoje ohledně Valesy, tak se tam vlastně nesmělo, takže jsme museli vždycky jako nějakou fiktivní cestovní kancelář koupit si jakýsi poukaz. I takovéhle pikantnosti se stávaly, takže jednou jsme třeba bydleli v hotelu v Opoli, kde byla výstava psů a všichni, protože to byl zájezd na tu výstavu psů, tak všichni samozřejmě měli psy a divili se, proč my nemáme s sebou psy. A tak jsme říkali, že jsme přátelé psů. Ve Lvově jsem si udělal známost s jedním pomocníkem strojvedoucího, který potom začal dělat fíru, takže tam jsem fotil potom tím stylem, že jsem si vždycky vzal jeho uniformu a díky tomu jsem chodil po repu, fotografoval jsem a protože jsem měl uniformu železničáře, tak mi celkem nikdo nic neřekl. Takže takhle se mi podařilo fotit i jako v bývalém Sovětském svazu. V Polsku jsme byli zatčeni taky, v Rumunsku taky, takže i docházelo k jakési likvidaci materiálů, jaksi vyndání svědků filmů z foťáků a tak dále. Asi takový nepřístupnější bylo NDR. Poprvé jsem byl teda v roce 1972 v Saalfeldu. To jsem věděl od kamaráda, že tam jezdí rychlíkové lokomotivy řady 01. Tak ačkoliv všichni tvrdí, že německé lokomotivy nejsou nějak moc hezký, tak tyhle ty 01 se mi opravdu líbily, takže jsem pak do Saalfeldu jel několikrát. Tam jsem teda měl jediný problém, že jsem byl 30 km v poli od Oebisfelde a tam mě sebrala policie východoněmecká a tvrdila mi, že v noci chci přejít do západního Německa. No tak to samozřejmě nebyla pravda, nicméně teda hodinu mě vyšetřovali, ale pak mě vrátili zpátky na pole a už mě tam nechali. Inu, hodně dobrodružné kdysi bylo zaznamenávat železniční provoz a buďme za tyto nadšence vděční. Protože právě díky jejich trpělivosti a mnohdy i odvaze můžeme dnes obdivovat kdysi zcela běžné parní stroje. A je třeba říci, že Luboš Kálal se 2 pionýry Tomášem Nachtmanem a Pavlem Kodymem odvedli opravdu kus skvělé práce. Je tu rychlý přehled události na železnici. Do České republiky přijel první vodíkový vlak osobní dopravy na světě Coradia Island od Alstomu, kterým se mohla svést nejenom odborná veřejnost, ale také novináři i běžní cestující. I když je návštěva vlaku doprovázená heslem Poprvé v Česku, je nutno říci, že vodíkový vlak tu byl už v roce 2017. Jednotka má nulovými emisemi a nízkou hlučností, ambice u nás už od roku 2027 nahradit dosluhující dieselové vlaky. Ano, diskutujeme s několika zákazníky, objednateli. Jinak je to samozřejmě Ministerstvo dopravy na dálkové spoje, které má o tuto technologii zájem. A jinak to jsou vlastně všechny kraje, přičemž některé z těch krajů jsou výrazně vepředu. Například Moravskoslezský, Liberecký nebo Ústecký. České dráhy převzaly za účasti ministra dopravy Martina Kupky první vozidlo zpětně dovybavené mobilní částí jednotného evropského zabezpečovače ETCS, které může do ostrého komerčního provozu. Jde o prototypové vozidlo řady 362 VTB, které získalo od Drážního úřadu na technologie dodané od ČD Telematiky a AŽD konečné povolení typu vozidla a jeho uvedení na trh. V roce 2025 by výhradní provoz ETCS měl být na těch hlavních koridorových tratích na prvním a na druhém koridoru. Do roku 2030 by mělo být ve výhradním provozu ETCS 4800 km železničních tratí v České republice. Kladenská dopravní a strojní event pokřtila u příležitosti oslav 15. narozenin kompletně opravenou lokomotivu 781 592 s přezdívkou Sergej. Oslava se odehrála v areálu ČD muzea v Lužné u Rakovníka. Při té příležitosti spolumajitel Radek Schauer přetextoval známou písničku skupiny Čechomor Trakač a naspíval ji s Karlem Holasem z Čechomoru pod názvem Sergej. Já mám Sergej novej, hodně žere volej, proto milá paní berte varování.
Na Facebooku magazínu Pozor vlak jsme vás vyzvali, abyste posílali fotografie a videa z nostalgických akcí s tím, že nejlepší zveřejníme a odměníme. Vy už se díváte na krásné video Matěje Křepelky z nostalgické jízdy s Rosničkou po Českolipsku. Ze stejné akce poslal povedené fotografie náš divák Karel Havlíček. Toto už je prvomájová parní jízda na švestkové dráze s historickou soupravou taženou 7. 354 7 152. Z této akce nám úžasné fotografie poslal Michal Kecemberg. A ještě tu máme jedno video z první veřejné jízdy slovenské Strely, které natočil Karel Furiš. Pokud budete také pořádat zajímavou železniční akci, pošlete nám plakát na pozorvlak@azd.cz. Rádi takovou akci zveřejníme na našich stránkách. A teď si prozradíme výherce volných vstupů do Království železnic za minulou soutěžní otázku. Za 9 horami a 9 řekami stojí ve Studénce velký a krásný zámek. Jehož nejstarší část pochází z roku 1567. Princeznu a krále bychom v něm hledali marně, ale protože jsme magazín o železnici, je jasné, že je zde něco, co voní železnou dráhou. Vagonářské muzeum. Studénka je malé město, které vzniklo spojením dvou vesnic Butovice a Studénka v roce 1959. Jinak Vagonářské muzeum bylo založeno v roce 1956 na základě úspěšné výstavy, která byla v roce 1955. Zdůrazňuji slovo vagonářské, protože mnohdy lidé vnímají, že to je jakoby běžné železniční muzeum, ale opravdu jsme vagonářské muzeum, které je jediné tohoto druhu v celé republice. A smyslem založení tohoto muzea byla dokumentace vagonové a nevagonové výroby v tehdejším Československu. My stojíme v jedné z nejdůležitějších místností, kde se jednak dochovaly původní parkety, obložky, dveře z doby šlechtické rodiny Blicherů, ale tato místnost se nazývá sál s modelovou železnicí. Dneska už můžeme říct, že jsou zde dvě funkční modelové železnice, a to v měřítku H0 a v měřítku N. Ta H0 má rozměr 6x1,5 metru a ta N má rozměr zhruba 2x1 metr. Takže tady jsme vyšli do prostor, kde návštěvník opravdu zahajuje prohlídku Vagonářského muzea. Je to 3. patro zámku. Blicherové tady měli ložnici, je to krásný výhled jednak na Beskydy, na Moravskou bránu nebo Nízký Jeseník, ale pro nás je klíčové, že tady se návštěvník seznamuje s historií železnice, jednak od prvopočátku vývoj. Vidí tady krásné modely s vazbou na koně z Přešku nebo modely, které jsou za mnou vlaku lokomotivy Olomouc, vzorky pražců, kolejí, původní technické výkresy, technickou dokumentaci. Dá se říct takový průřez vývojem železnice od prvopočátku až do současné doby. Vedle, kde potom přejde, je seznámení s vývojem vagonářství. Jsou tam potom prezentovány lokální železnice a takovým unikátem je historické tablo s vazbou na studenecko-štramberskou dráhu z roku 1891. To si myslím, že je velice pěkný exponát. Takže sestoupili jsme z 3. patra přes mezanin do 2. patra, kde je expozice věnovaná historii vagonky. Toto jsou zcela nové prostory. Stojíme u takzvané kanceláře, kde za stolem sedí zakladatel vagonky Adolf Šustala. Tady jsou vystavené původní štítky ze studenecké vagonky a samozřejmě informace, které se týkají historie továrny, historie firmy. Co je nejdůležitější, že se zde nachází interaktivní obrazovka,
kde návštěvník může proklikávat veškerou dokumentaci, kterou jsme tam nahráli. A samozřejmě tím, že je interaktivní, tak v ní jsou k dispozici interaktivní prvky, jsou to vědomostní kvízy anebo taková hra pro děti. Tady jsme stále ve druhém patře, ale stojíme v takzvané staré expozici, k té původní, ale ta je postavena na opravdu kvalitně udělaných modelech výrobků, které se tady vyráběly ve vagonce. Co je zajímavé, že mnohé modely vyráběli buď učni, nebo opravdu modeláři a některé byly vyrobeny i ve věznici v Opavě. Samozřejmě mnohdy návštěvníci očekávají, že si prolezou u nás vagon v měřítku 1:1, ale vagonka nikdy neměla potřebu tvořit takovýto depozitář, protože její výrobky jsou součástí různých železničních spolků, Národního technického muzea. Z toho důvodu zde návštěvník vidí hlavně tyto krásné modely. Nyní se nacházíme na zámeckém balkónu, je osazený květinami a dalšími věcmi, s tím, že výhledově počítáme, že tu budou ještě stolíky, křesílka. Jinak historicky pod námi byl zámecký skleník, ale ten bohužel utrpěl při osvobozovacích bojích během druhé světové války, ale odtud je opravdu kouzelný pohled na ten zámecký park. Takže nyní se nacházíme v místnosti, která byla původně kanceláří. Nyní je zde výstava, kterou jsme udělali ve spolupráci s firmou MSV Kovárnou a nazývá se Mince, kam se podíváš. Tato sbírka byla původně součástí sbírek Vagonářského muzea od roku 1973. Po rozdělení firmy se vrátila, no a my jsme ji vlastně po 20 letech vrátili zase zpět na původní místo. Na stěně máme pověšenou původní parketu, která byla v této místnosti, když se opravovala. Je to vídeňský vzor ze 60. let 19. století a v této vitrínce jsou nálezy, které byly uskutečněny v zásypu. Pro nás je důležitý tento prvek, jsou to staré tapety s motivem růže. Blicherové měli rádi tyto květiny a my víme, že existoval takzvaný bezstrnný kultivar růže, takzvané blicherovy, popínavé, která původně rostla u zámku v Raduni, který Blicherové také vlastnili. Ale zpět k vlastnímu muzeu. Kromě dospělých umí zabavit i ty nejmenší, pro které je tu herna, v níž se dokonale vyřádí. A pokud budou děti pozorné, narazí tu i na hezkou knížku Motorák Karlík vypráví, které vydalo muzeum s městem Studénka. Je to kniha o malém motoráčku, tady na titulní straně, který jezdí krajinou a vypráví svoje příběhy, tak jak je slyšel od svojí babičky, parní lokomotivy a od svých dědečků. Takže vlastně jsou to pohádkové příběhy, některé jsou volně převyprávěné podle skutečných událostí, tak jak se to opravdu stalo, ale protože je to knížečka pro děti, tak vlastně jsou ty příběhy upravené do těch pohádek. Pokud vás Vagonářské muzeum zaujalo, pak jej můžete ve Studénce navštívit až do konce září, vždy od úterý do neděle a o státních svátcích. A v říjnu o víkendech a státních svátcích. Co se týká komentovaných prohlídek nejen s vazbou na Vagonářské muzeum, ale i o historii, tak buď se domluváme telefonicky nebo e-mailem a potom tyto prohlídky děláme mimo otevírací dobu, aby jsme se těm návštěvníkům mohli více věnovat. Ahoj všem! Když pomineme z provozu už vyřazené Sergeje, byli naši nejpočetnější řadou motorových lokomotiv Buchaři, nebo chcete-li Kocouři, či Bangle dnešní řady 742. Vyrobeno jich bylo téměř 500 kusů. Ovšem, když k nim připočteme ještě minisérii 10 vylepšených lokomotiv dnešní řady 743, dokonce se přes tu 500 dostaneme. A právě o řadě 743 budou dnešní legendy. Vznik řady, původně ještě označované jako T466-3, je úzce spjat s provozem na ozubnicové trati Stanvaldu do Harrachova. Na té byly až do poloviny 80. let minulého století provozovány původem rakouské ozubnicové lokomotivy T426-0. O tom, jak velký problém byl tyto atypické stroje udržet v provozu, jsme si v legendách už povídali. I proto už od 60. let zajišťovali na harrachovské trati osobní dopravu singrovky řady M240-0 a ozubnicovým Rakušankám zbyly jen vlaky nákladní. I tak se ale občas stávalo, že z nich byla v provozním stavu k dispozici pouze jediná.
Protože tento stav už nebyl z dlouhodobého hlediska udržitelný, započali v létě 1984 zkoušky s adhezním provozem tehdy zánovních lokomotiv řady T466-2, tedy dnešní řady 742. Výsledky zkoušek vypadaly nadějně. Především se velmi osvědčila zkušební úprava pražské lokomotivy T466-2 369, na kterou byl dosazen nově vyvinutý elektronický regulátor výkonu. Ten umožňoval plné využití tažné síly lokomotivy až na samou hranici skluzu. Když se pak v létě 1986 stalo, že z Rakušanek nezbyla provozní ani jediná, bylo povoleno, že i nákladní vlaky na harrachovské trati mohou jezdit adhezně, tedy bez využití ozubnice. Pro tento účel byl do Tanvaldu přesunut už zmíněný upravený stroj T466-2 369, mezitím opatřený ozdobným nátěrem a s vyznačenou přezdívkou Electronic. Situace však vyžadovala plnohodnotné řešení a tak byl ze strany ČSD vznesen požadavek na urychlenou dodávku 10 obdobných lokomotiv ve speciální úpravě pro provoz na sklonově náročných tratích. Mimo zmíněného elektronického regulátoru mělo jít především o dovybavení lokomotiv T466-2 elektrodynamickou brzdou, která v provozu přináší až 95% úsporu brzdových špalíků ve srovnání s lokomotivami s klasickou pneumatickou brzdou. Na prknech konstruktérů lokomotivky ČKD tak vznikla nová řada plánovaného označení T466-3. Jedná se o čtyřnápravovou kapotovou motorovou lokomotivu se stejnosměrným elektrickým přenosem výkonu. Obsluhuje se z jediné kabiny, ke které z obou stran přiléhají vysoké kapoty. V delší přední kapotě je uložen motorgenerátor sestávající z naftového motoru K6 S230DR a generátoru TD805A, blok chlazení naftového motoru, ventilátory chlazení trakčních motorů, budící a nabíjecí dynamo, kompresor K3 Lok 3 s vestavěným mezichladičem a tlumič výfuku. V kratší zadní kapotě můžeme najít elektrický rozvaděč, odporník elektrodynamické brzdy s ventilační jednotkou, elektronický regulátor dýzlu a další prvky elektrické výstroje. Uvnitř kabiny můžeme najít 2 řídící pulty, každý pro svůj směr jízdy. Výkon motoru, ale i elektrodynamické brzdy se ovládá pomocí volantu řídícího kontroléru, který má 9 stupňů v jízdě a 9 v brzdě, s tím, že nulová poloha je přesně uprostřed. Za zmínku stojí také vybavení lokomotivy elektronickým analogovým rychloměrem s rozsahem od 0 do 33 km za hodinu pro přesné sledování nižších rychlostí, čehož nejsou mechanické rychloměry už z principu své funkce schopné. Lokomotiva váží 66 tun, má nejvyšší rychlost 90 km za hodinu, výkon motoru je nastaven na 800 kW při jmenovitých 12 otáčkách za minutu, elektrodynamická brzda může brzdit výkonem špičkově až 1000 kW. Právě elektrodynamická brzda, nebo přesně její odporník zakomponovaný do krátké kapoty, je hlavním vizuálním rozdílem mezi řadami 743 a 742. Prostor pro odporník byl při vývoji řady 743 vytvořen hlavně tím, že byly do prostoru palivové nádrže přesunuty skříně s bateriemi, což je další dobře viditelný rozdíl mezi oběma řadami. Posledním charakteristickým znakem elektroniku jsou písečníky umístěné přímo na podvozkových rámech. U řady 742 byly zakomponovány do hlavního rámu lokomotivy. Pojezd lokomotivy je tvořen dvojicí dvounápravových podvozků klasické kývačkové koncepce ČKD s vedením dvojkolí pomocí kývných ramen. Celá lokomotiva je na podvozcích uložena prostřednictvím pryžokových sloupků. Jednorázová 10kusová série vylepšených lokomotiv, osazených už tabulkami s nově zaváděným označením řadou 743, byla v ČKD vyrobena na konci roku 1987. Ihned byly nejprve zkušebně a od nového jízdního řádu, platného od června 1988, už i turnusově nasazeny na veškeré osobní i nákladní vlaky na ozubnicové trati. Snad na počest první zde pravidelně sloužící adhezní lokomotivy a i díky vybavení elektronickým regulátorem dýzlu se pro celou řadu vžila přezdívka Electronic. Na ozubnicové trati trval monopol řady 743 rovných 10 let, než zdejší osobní dopravu opět převzaly motorové vozy. V nákladní dopravě zde slouží dodnes, i když pro obsluhu ozubnicové trati stačí vlastně jen jediná lokomotiva. Celkem je dnes v okolí Liberce využívána už pouze 40 těchto strojů. Zbylé našli svůj domov v jižních Čechách. Všechny dnes patří společnosti ČD Cargo.
V Českobudějovickém středisku oprav kolových vozidel jsme si dnes pro legendy natočili lokomotivu 743 003, kterou vlastní a provozuje ČD Cargo. Rozhodujícím faktorem, který ovlivňuje bezpečnost a plynulost železniční dopravy, je stav železničního svršku. Zásadní vliv na bezpečnost provozu i na pohodlí cestování má směrová a výšková poloha koleje. Mechanizace určená pro úpravu směrové a výškové polohy koleje se sporadicky objevovala už v 50. letech. Podbíjením se zhutňuje štěrk pod pražci. Kolej si tak zachovává správnou geometrickou polohu, jízda po ní je lepší. Prvních 8 podbíječek patentu Scheuchzer dostali ČSD ze Švýcarska v letech 1946 až 1947. Podbíječka československé výroby SP62 se vyráběla v letech 1965 až 1978. Před těmito stroji bylo podbíjení ručním podbijákem dnes těžko představitelnou dřinou armády traťových dělníků. Kvalitativně vyšší stupeň úpravy geometrické polohy koleje představují automatické strojní podbíječky. Mechanismus strojů plní 2 základní funkce. Upravuje směrovou a výškovou polohu koleje a zhutňuje štěrkové lože. Nejreprezentativnějším zástupcem strojů moderní generace je automatická strojní podbíječka ASP 0916 CSM, vyrobená firmou Plasser a Teurer. Je jednoúčelový stroj určený ke směrové a výškové úpravě traťové koleje. Na rozdíl od starších typů podbíječek, jejichž pracovní režim byl cyklický, je u ASP 0916 CSM uplatněn nový pracovní režim. Stroj zhutňuje štěrkové lože kontinuálně, bez přerušení plynulého pohybu. Nový pracovní režim znamená především podstatné zvýšení výkonu stroje. Konstrukce podbíječky vychází z dlouhodobých zkušeností a uplatňuje některé nové prvky. Pracovní agregáty stroje jsou umístěny na nezávislém rámu. Umístění agregátů kladně ovlivňuje opotřebení a životnost jednotlivých částí stroje. Současně dosáhli konstruktéři snížení vibrací a hladiny hluku v kabinách pro obsluhu. Rám stroje je proveden jako mohutná, robustní mostová konstrukce. Kabiny pro obsluhu umístěné na obou čelních stranách podbíječky jsou prostorné, zvukově i protiprašně odizolované. Ovládací prvky pro obsluhu jsou účelně rozmístěny. Mezi kabinami je průchozí zastřešený prostor. Stroj je vybaven 2 dvojosými otočnými podvozky. Tahadlové a narážecí ústrojí je normální konstrukce. Pohon pojezdu je hydraulický přes měnič kroutícího momentu. Stroj má 3rychlostní převodovku. Prostřednictvím diferenciálu a rozvodovky se přenáší kroutící moment na obě osy předního podvozku. Pracovní pohon je hydraulický. Hydromotory stroje působí na obě osy předního podvozku. Stroj má pneumatický brzdový systém. Stroj je vybaven samočinnou i přímočinnou brzdou, jejíž ovladače jsou na obou stanovištích. Podbíječka ASP 0916 CSM je vybavena naftovým motorem Deutsch o výkonu 246 kW. První podbíječka typu, o které je dnešní film, se u ČSD objevila v roce 1984. Bylo to u traťové strojní stanice Hradec Králové.
Pracovní výkon tohoto stroje je kolem 800 metrů za hodinu. Automatická strojní podbíječka 0916 CSM je určena pro směrovou a výškovou úpravu geometrické polohy koleje. Nové parametry a vysoký výkon stroje je optimální pro práci na velmi zatížených tratích, kde je výluková činnost omezena přepravními nároky. Nezbytným předpokladem pro práci podbíječky je připravit v dostatečném časovém předstihu všechny podstatné údaje o geometrické poloze koleje a pečlivě zkontrolovat stav zajišťovacích značek. Údaje se zpracují do tabulky se zřetelným vyznačením směrových poměrů oblouků, hlavních bodů oblouků a jejich kilometrické polohy a s dalšími vytyčovacími prvky oblouků. V tabulce jsou i údaje o sklonových poměrech, o lomech nivelety a další výškové parametry trati. Strojní podbíječka ASP 0916 CSM je vybavena automatickým měřícím a ovládacím systémem GVA. Zajišťuje směrovou i výškovou úpravu koleje v přechodnicích, v obloucích a na lomech nivelety. Asi každý z diváků ví, že se říká oblouk a ne zatáčka. Co je to ale ta přechodnice? Aby byl průjezd vozidla z přímé koleje do oblouku plynulý, je mezi ně umístěna přechodnice. Má podobu křivky, většinou klotoidy nebo kubické paraboly. Moderní vybavení podbíječky ASP 0916 CSM podstatně urychluje přípravu stroje před zahájením vlastního podbíjení. Pro činnost stroje není nutné rozepisovat prvky přechodnic a oblouků přímo v koleji. Protože všechny vytyčovací prvky jsou v paměti počítače, k zahájení práce stačí přesná kilometrická poloha počátku upravovaného úseku. Automatická strojní podbíječka 0916 CSM sdružuje všechny dosud osvědčené prvky. Zejména asynchronní tlakový vibrační systém podbíjení ovlivňuje kvalitu upravované trati. Stroj ASP 0916 CSM je vybaven elektronickým proporcionálním nivelačním zařízením. U stroje zůstává zachován jednotětivový směrovací systém s možností 3bodového nebo 4bodového snímání hodnot. Bez změn zůstává integrované zařízení zdvihu a směrování koleje. Novým prvkem je diagnostická jednotka, která podstatně urychluje a zjednodušuje vyhledávání poruch na jednotlivých elektrických obvodech a obvodech hydraulických. Automatická strojní podbíječka ASP 0916 CSM představuje v současné době stroj nejvyšší technické úrovně. Plné využití nejmodernější techniky a racionální organizace práce jsou zárukou kvalitativně vyšší úrovně železniční dopravy. Nepočítáme-li zařízení švýcarské firmy Matissa, byla firma Plasser und Teurer z rakouského Lince dvorním dodavatelem velkých traťových strojů ČSD. Spolupráce byla navázána v průběhu 60. let. Byla založena v roce 1953 a dodala více než 16,5 tisíce traťových strojů do 109 států světa. V příštích úžasných návratech povezeme vlak z trati do stanice po částech. Chcete vidět své fotografie v pořadu Pozor vlak? Pak sledujte naše fotovýzvy na Facebooku.
A máme tady závěr, tedy skoro závěr. Ještě soutěžní otázka. Ptáme se na to, ve kterém roce bylo založeno Vagonářské muzeum ve Studénce. Pokud víte správnou odpověď, pak ji pište na adresy uvedené na obrazovce, a to do 15. června 2022. Mějte se krásně a železnici zdar. Přátelé, zastihli... Ještě soutěžní otázka. Ptáme se na to, ve kterém roce bylo založeno Vagonářské muzeum ve Studénce. A máme tady závěr, tedy skoro závěr. První podbíječka typu, o kterém je dnešní... O kterém nebo o které? Ahoj všem. Když pomineme z provozu už vyřazené Sergeje, jsou naši... Ahoj všem. Pomineli... Blbec, no.